Slavia dnes bohužel nestačila na silného soupeře, Zavířová prohrává těsně 4-5. Zdeňku, jak moc mrzí tato prohra? Hodně, no, protože asi všichni ostatní soupeři okolo té osmičky vyhráli, takže tohle je hodně velká ztráta. Jak toto utkání vůbec hodnotit? No, špatně, prohráli jsme. Od začátku jsme táhli za kratší konec a to, že začneme hrát nějak od půlky zápasu, to na to je pozdě, no. To si musíme srovnat v hlavách, jak budeme hrát a nebudeme hrát o tu osmičku. Podařilo se vám střelit jeden z gólu, jak této situaci vůbec došlo? Šla tam dlouhá nahrávka od obránců, Martin Ondráček šel o souboje, puk propadl někam za obránce, golman vyjel, se štěstím jsem ho tam přeloboval a pak do prázdne vlastně jsem dával gól. Zápas byl celkem vyhrocený, čím si to vysvětlujete? No, tak je to boj o playoff, no. Teď už každý zápas je takhle vyhrocený, no. Už se bude o tu osmičku. Kdy si myslíte, že se utkání zlomilo v soupeřů v prospěch? Já si myslím, že úplně od začátku, no. Protože pak od začátku jsme nestíhali, no. Jak se připravit na další utkání, které odehrajete proti Ústí? Tak, hrát ten hokej, co jsme hráli proti Budějovicím, proti Kladnu, nedělat zbytečné chyby, no. Hrát to jednoduše, to co si řekneme, a takhle asi, no, je ta cesta. Díky a hodně štěstí.